zase začátek, to je stresující. Ahoj lidi, já vás tady vítám u čtvrtého partu, dneska pokračujeme tam, kde jsem skončil, takže vlastně po vzpomínce a ukradení vlastně těchto plánů na tuto zbraň, kterou si můžeme přizpůsobovat, měnit a tak dál a tak dál, pokračujeme odsud. Pan Červený nám řekl něco o nějakém počítači, sdělil. A tak asi jakože vše. Že tam je nějaký kód 1.0 nebo 0.1. Tak uvidíme, co tady bude. Si to přepnu. Třeba tady jsou nějaký noviny, ty tady nebyly na zemi. ADS. Ještě, já tam místo toho dám normálně O a bude to ODS. Takže, jestli můžete, jakoby, já to dám znovu, přečíst, co, kdo, blabla, jo. Já samozřejmě z angličtiny umím skoro prc. Tak tady je ten hajzlík, který nás tam jakože prásknul, tady máme zase ty plány. Ale nevím, jestli to jsou plány tady toho objektu, tohle blázince, nebo co to je, léčebny. Tak. Radši kouknem sem. Následuji blázince. No, SMSky bych se mohl podívat. Žádný zprávy. Tiger Pandora. Takže máme něco najít. Dveře jsou... O. Nechci. Co mi na to? A jdeme do toho. Co dneska bude? Hey, where am I now? Is this another memory? Not quite. Consider this a filing cabinet, Mr. Black, of all the evidence you gather. We'll make sense of it eventually. Any information filed by the Pandora is accessible for you in this room. Each board represents a different memory. Mm-hmm. Give it a try. Look at a couple of boards and see what happens. What? Any connections or links your mind may have made, even unconsciously, are recreated visually by the Pandora. I'm rather proud of this feature. You can study the investigation further or return to the asylum when you're ready. Just use the photo in the middle of the room. Takže tady se baví o tom projektu Pandora. Samozřejmě každý projekt se může pěkně zvrhnout. Cole Black. To je přímo on jako za mladá nebo jeho syn? Se můžeme domnívat. Tady to jsem už myslím viděl. My máme ten plán. Samozřejmě můžeme se znova na něj podívat. Tak, vždycky si to projedeme. Zetko. Takže blablabla. Budova B. OK. Tak. Zase, když budete chtít, tak si to zapauzněte. Jo. To je úplně v naprostém pořádku. Další. To je o ty zbraní. Jo. Co bylo předtím. Ale někdy může to být v minulost, vlastně je to nějaká minulost jeho. Nebo... Jo, tady máme ty kombinace, ty zbraně. Nebo... Jakoby... Co se tam mělo odehrát. A tam můžeme jít.
Počkat, není to. A, pane alkoholik. Pane alkoholik. Jsem rád, že vás vidím. Rád bych si s váma potřásl rukou. Ale vy už tu nejste. Tady pan major. Biopulár. Dobrá. Takže... Já bych řekl, co to může být, to je fakt. Jo. 2015. Tohle je 2009. Hej. 2022. Tohle je novější. Takže... Mám nějaké úryvky. Konečný čas. A? Zabijácký kontrakty. A je přímo jeho dopis. Psychiatrické vyjádření. To udělala ona. Ještě se u toho šklebí. Její utrhlý kozu. Aj. Byla ošklivá. Ne? Strašně asi mečela. Nebo měla blbou bradavku, to taky může být hodně blbý. Tak, tohle jsme už viděli. Tam v tom... Vlastně v tom sanatoriu to tam leží. Eva. Ale napíšem ty Evě. www.emailhele.com. Teď co tady? Tohle tam bylo taky, že jo? Jo, to tam bylo taky. Tak, a tady je pan náš Cole Black. Bývalý to voják nějaký, speciální jednotky či co. Jo, tady máme tu Pandoru, ten headset. Takže jsem to říkal správně. Okay. Tohle pacienta jsem vyfotil přece. To mi to pak foťák řekl, jakože... O tom, tady jsou ty plány, jste mohli vědět taky v předchozím partu nějakým. Tady je ten houpák, co tam je chudák od roku 2002. Fuck frajer, že to tady vydržel v té virtuální realitě. Tenhle čeká, že mu donesou retko, nebo týho, víš co, je mu to jedno, chápeš? Tady máme jejich bio. No a... Co je tady vystřižený, ha? Pardon. Oj bože. Já to netočím v noci. Takže můžeme si vybrat. Můžeme sem. Na inspekci do Robertova, do Roberto, k panu Robertovi Remzimu, který je tady v roce 20, od roku 2009, 26.6. nebo tady žádná není, ke komu, Kundaping, to je Kundaping, těžký pink. Nějaká pyromanka toto. No a tady už má... To ještě neosranili to mňadro. Jestli já se dovtipuju správně... How much do you know about him anyway? Cole Black. Not much. Just rumors, you know. Had a background check run on him. Didn't turn up a whole lot. Well, he wouldn't. Not if he's good at what he does. So you think we can trust him? I see why not. As long as we keep him sweet. I don't know. Makes me nervous. He seems volatile. It'll be fine. Famous last words. Tak, když jsme poslouchali vlastně záznamník Cola Blacka. Já to beru místo, abych to vybral po pořadě. Tenhle zatím určitě všem stojí. Tak.
Loutkové divadlo. Ti co? Jestli chcete jít, stojí to jenom 5 korun. Tak a tady na začátku vlastně, jak jste mohli vidět, v tom prvním úplně partu najdete tenhle popelník a vlastně oskenujete ho. Tady je další diktafon. A... Tak to tam bylo taky někde. On the morning of the 20th of June, just before 8 a.m, we received multiple reports of an explosion in the north part of the Barnt Green area. Officers on the scene of a derelict building in the area reported 5 fatalities. We can now confirm that this explosion was in fact linked to the kidnapping reported on Sunday, and that the same girl, whose identity we must continue to withhold, was also found on the scene. We believe that the girl was heavily drugged and that the kidnappers, who abducted the girl from her home on the 19th of June, kept her sedated and tied up. No. ...94% schoda. Teď jsem chtěl něco říct a zapomněl jsem co. Jo, sem se můžem vrátit vlastně. Možná, že ten kód bude fungovat. Tak jdeme tam? Tady jsme začínali. Nebo já jsem začínal. Počkej, ne. Není kompletní. Počkej, no. Tak tam nepůjdem, ještě jsem to tady neprolez. Všechno. No tady totiž může být ten kód k těm dveřím. A já bych řekl, že tohle je hlavní jakože místnost, přes kterou budeme já chodit, jo. Tam bylo. Tohle jsem se díval. Dobrá, je to trošku rychle. Tak jdeme tam. Počkej, kde to bylo? Sem. Ne. Ne, špatný dveře. Takže k tomu Robertovi Remzimu. Skvěle. No ale to je fakt jedno. Takže já si teda já si můžu vybrat, kam teda půjdu. Mě spíš zajímá, jak to tady bude, že jo? Kurňa, nemůžeš běžet. Ne, dáme si tohle. Jo, ok. Snad se nesmazal celý postup hry. Vracíme se do vzpomínky. I am obliged to make clear that although set to read only, we will be recording as is our legal right. However, anything you do witness will not be either admissible or provable in a court of law. Hang on. I'm still not sure if this is... right. I need a decision. Now. We're against the clock. Any longer and we risk cellular breakdown. Okay. I'm ready. Mm-hmm. Jo, se to předáčí. Ukazuje mi to, kudy bych měl jít, nebo kudy jsem šel. Kam až se dostanem? O bože, už zase začátek, to je stresující. Ne, dělám si stranu, takže Black State to from... Jo. Mám možnost, ale teď už je to jinak, než jakože předtím. Mám možnost zachránit asi tu dívku. Dokonce mám i vybavení. Takže si projdem a ty map... Nebo neprojdem? To je, jsem mohl jít. You seem to be enjoying reliving these memories. Very good, Mr. Black.
A já jsem se tam měl chvíli zdržet. Já tam chci ale znova. Jo. Dobrá. Takže můžeme vejít do ty vzpomínky a vrátit se zpátky, pokud vás to zajímá. Jo. Teď bych si měl dávat jaksi pozor. To bude jinak určitě. Hele, tamhle je funkční dron, který předtím nelítal. Tam zmizel kurňa. Aha. Čeká, půjde to. Nevydává teplo, takže je mi to k ničemu. Je to jinak. Je v tom baráku jsem nebyl, dá se tam nějak dostat. No, nebudem to protahovat, že jo, kde je ten dron? Určitě bude nebezpečný. A zase se nacházíme v roce 2015. Je tam. Ne, nemusí tady být jedinej, že jo? Kam odletěl ten dron? Kanál. Jde to kanálem? Kanálníku. Aj, to je zasypané. Teď to začvachtalo jako ve vagině. Já bych potřeboval zjistit ten kód. Hello? Hey, freeze! Do prčic. Okay. Tak, co se tu změnilo? Freeze. Zmraz toho. Počkej, hele, to tam taky neměl. Ale já musím jenom to, že jo. Skenuj. Cí kód. Žádná schoda. Tady se zase nedozvím ten kód, že jo. Oh. No pak. Jo, to je nazpátek. Já zkusím ten kód, takže... Kolik to bylo? 7... 9... A nevím. 4 5. You needn't bother yourself with that now, Mr. Black. We may get there eventually. Haha, jasně, příběh. Mám se držet příběhu nebo co. Takže. Jo, podíváme se, jak to tam vypadá. Jak jste si mohli všimnout, takže pokud se dostanu sem tam, tak se můžu vracet. Což je dobrý, že tím pádem já to můžu vyřešit, když jsem ho zabil teďka, tak ho příště nemusím zabít, abych se dozvěděl něco navíc. Půjdeme do toho baráku. Tady nic. Ten dron tady stejně někde poletuje. No. A pak budeme pokračovat dál, že? Když to... Jo, jde oskenovat. Ale nestihl jsem to. Udělal jsem to blbě. FDG Drone Flight Controller Board. Jo, to už... This is military grade. Můžeme si prostě prožít vzpomínku znova, že? Aspoň vám to připomenu. Jo. Tady
máme ten hadr, ten jsem ani nezmiňoval. DNA found. Female. 18 to 22 years of age. Where'd they take her? Tady je to Redko. Jsem od toho moc daleko. Popelníku. No a zbytek prozrazovat nebudu, protože by to bylo... What? To jsem nechtěl. Kuk. Není tady. Nemůžu, nepište mi lidi, teďka nemůžu. Jdem se vrátit. Zbytek vám prozrazovat nebudu, třeba se na to příště někdy podíváme. Tak. Jo, zítra. Ono už to teda bude, že jo. Tak bude další díl XCOMu 11. Se překoná. V roce 2000... Jo, tam jsme byli. Jsme ji jakoby dokončili. Ale tady jsem nebyl. Vidíte, jsem to propás. Že hra vás prostě žene jakoby trochu kupředu. No, jsem tady. Nejsou tady dvoje dveře, že? Čekaj, termovizi radši. Pořád mrtvej. Co když se vrátím tou původní cestou, jak jsem přišel? Ale jako běžet bys mohl pomalejc. Zjistíme, jestli se vracím jakoby na stejné místo, anebo se vracím trochu někam jinam. A budu moc do jiné vzpomínky. Jo, je to úplně stejný. Probudili jsme se na stole s hlavou. Ne, tady jsem nebyl, takže se vracíme stejně. OK. Jdeme na inspekci. System flood. That's it. Stay with us, Mr. Black. I'm pulling you out. I thought this was a simulation. I was there. I could feel it. The pain. It felt real because your mind perceived it to be. Injuries sustained within the Pandora will have the same effect on your brain as those sustained without. No, to vypadá, že je to stejný, ale mění se to. While I bring you out. Jen se nebojte. Nechtěl bych mít to na hlavě, zapíchaný dráty v hlavě. Jo, tady. Very good, Mr. Black. Your synaptic transitions are becoming much easier. The room you just visited will help you stay away from conjecture and concentrate only on the facts. Facts? All I know is that my name is Black, and apparently I stole this corner gun. Precisely. And an expert job it was too. ADS all but went bankrupt after you disappeared with the prototype. But I'm sure we will learn more as you proceed. Then let's hurry this up so I can get the fuck out of here. No, Mr. Black, we move at my pace. You cannot just shoot your way through every obstacle like you did when you broke into ADS. This is an investigation, not a firing range. Yeah. Prej to byla realita, binární kód. Na obrázku, na jakým obrázku? No. Jdeme hledat obrázek. Binární kód. Binární kód. Počkej, není to čárový kód? Mm-hmm.
Hele, už jsou otevřeny. Co? Nová zpráva? Jo, to je vzpomínka DNA, to ADS, vlastně jak se šlo v minulým díle, jo, v minulým partu, jak jsem šel ukrást ten plán. Tudy se nikam. Jo, no, dobrý. Jaké stopy? Hele, my nemáme náboje do prčic. Jsem vůl, že jsem to vystřelil. Nebo mám náboje ještě? Není, jsou. Dobrý to je. Vážně vynikající. Fuj! Red! Hey! Jdeme se podívat. Why is everyone loose? The patients must have their exercise, Mr. Black. Now move along. Mě tady někdo zabije. Nebude. Samozřejmě hraju tu celou dobu skoro bez mapy. O. Ale nedá se s tím něco udělat. Teď jsou všechny celý otevřený. Nebo ne? Jedna zpráva. Ano, o pacientu. A zase tady je pan alkoholik, super. V druhém nebo v prvním partu, tam jsem se nemohl vůbec nikam může dostat. A protože tady byli pacienti i alkoholici. Takže se můžete znova podívat. Ještě dám takhle. A jedeme. Hele. A guest! A guest! I almost didn't see you there. Sneaking around like a cat. Yeah. Yes. Asi povídá s tím med... Ten zajíc nejde. Ten zajíc, co tam je, tenhle ten, tak ten byl v kanalizaci. Damn it. No way through. Jo, nemáme kód. No a je tady světlo, já bych to rozstřelil, ale nemám čím. Takže, zase zkusíme. 9, 7. 4 a 5. Ne. To je hod pěkně v čudu. Dement. Trigger, to je Pandora. Databáze. Jo. Hudinka. Dobrá. Se budu muset vrátit. A tam. Mapu. Dáme si mapu. Počkej, jakože... Tenhle Magor. Jesus Christ, the code for the door. I need the code. Ah, yeah. Secret code. You solve my riddle, you get a secret. Ah, it is a party after all. Ah, it is a party. There must be prizes. Woohoo, I love prizes. Give me the code. Twinkle, twinkle, little cat. How I wonder where you're at.
Search for answers high and low. Turn off the lights and let it glow. Little cat lost in the dark. Can you find my secret? Malá kočka ztracená v temnotě. Najdi si ji. V temnotě, tak to by mohlo být. Jo, malá kočka ztracená v temnotě. By mohlo být ve skříni, jenže k ty se nedostanu. A jak já jsem se vůbec dostal sem nahoru, když mi to zavřelo dveře. Archant jeden. Všetudy. Ale. Sakra. Jsou tady nějaké stopy. Základní kód. Ne. Dobrá, tak budeme pokračovat příště. Už u čtvrtého partu budeme hledat kód. A díky, že jste dokoukali až do konce. Čau. Čau lidi, já vás tady vítám dneska u třetího partu Get Even. Dal jsem si blbě kameru k sakru. Moment. Půjde to přehodit, nejde. A mě to zastaví taky, ne?